Ladies and gentlemen, alias krásný den, dámy a pánové, opět chci upozornit na začátek videa jako každého dalšího videa, které jste viděli. Prosím vás, ošklivé komentáře už YouTube neukazuje, takže na ně nemůžu ani odpovědět, ale naštěstí už je to trošku zredukovalo, ale i tak se tam najde někdo, kdo mě chce napsat kokote, čuráku, svinu a tak dále. Já mu na to chci odpovědět, ale bohužel to YouTube mě neumožní, aby to bylo pod tím videem, takže trošičku by to chtělo zmenšit ty vulgarity a vymyslet něco nového. Jak slovo kokot říct stejným názvem, ale slušně. Téma pro tenhle ten díl pořád Řekni to. Konečně po roce je tady další díl Řekni to. Co se stalo? Jsou skvělý na slunku? Nebo něco ještě horšího? Ne, ale mám potřebu tohleto video natočit, takže je tady proto je ten seriál dělaný, protože tam jsou fakta. Ale já pořád Řekni to je o faktech. Takže vítejte při další pořadu Řekni to na téma Twitch. Alias dvojí měření metrem. Tím myslím metrem ne svinovacím, ani roztahovacím tamtým, ale obrazně řečeno metrem, že jo? Jistě, mnozí z vás znáte Twitch. Už tam máte účty, nebo si zakládáte nový účty, abyste mohli hejtovat, nadávat, urážet, podobné věci, že jo? Ale taky znáte Twitch jako platformu, kde se nejen streamujou hry, které se komentují, tak i se tam dělají podcasty, dělají se tam alkoholové večírky takzvaně, v 6 lidech, 5 lidech, nebo v jedné osobě, že jo? A bohužel se tam dějí i takové věci jako malování na tělo, kdy je dívka bez podprsenky a tu podprsenku si na sebe maluje. To už jsem taky jedenkrát tam viděl. Byl jsem z toho, dámy a pánové, znechucen takovým způsobem, že jsem tam dal report a stejně to nepomohlo. A mnozí z vás se jistě ptáte, proč říkám, že se na Twitchi měří dvojím metrem. Jistě jste to od mnoha youtuberů, streamerů slyšeli, ale já to řeknu polopatě. Prostě, reportnete někoho, kemu si tam třeba, jak bylo opadnu a čtyři jsem tam ukázal, tam taková malá ikonka nahé ženské, kdy ještě byly prsa i piča, byly zadělány černou tuto, protože to tam nebylo vidět, ale i přesto dostal permaban. Jo, nemůže nějakou dobu streamovat. A na druhou stranu, ale na druhou stranu, baba si tam maluje podprsenku a je bez podprsenky. Jo, ale nedostane za toto nic, žádný strajk, nic, jako kdyby se lidově řečeno nechumelilo. A to mnoho streamerů sere, jak toto Twitch takhle provozuje, že měří dvojím metrem, tamto typek dostane za úplnou pičovinu, která není ani vidět, jo, ale baba na druhém konci normálně si maluje podprsenku, maluje si na tělo a to je v pořádku. Dámy a pánové, Česká republika je plná závistí. Lidí, kteří závidí ostatním úspěch, místo toho vlastně přijdou, zanadávají si, napíší ohavné komentáře, jo, místo toho, aby se snažili být na stejné úrovni, jak ty, co chcou hejtovat, že jo, ale bohužel to se nikomu nechce, protože cesta k úspěchu je dlouhá, těžká a podstatně i drahá, jo. Dá to moc úsilí, moc práce, ale to se Čechům moc nechce. To radši si sednou ke komplu a napíšu tam spoustu, ale spoustu hrubých, škaredých komentářů, protože je to jednodušší, jo, než se o něco snažit. K čemu bych se snažil, když on má tam tisíce views, jde mu to, má to pěkný, tak proč bych se o to snažil, abych to taky tak měl, když můžu napsat něco škaredýho místo toho. Že jo, cesta k tomu, abych to měl jak on, je těžká.
složitá a dosti i finančně náročná třeba, jo? Tak co? Tak tam si radši vybluju, tam napíšu, jaký je kokot, jaký je čurák, jaký je potrat a tak dále, než abych se snažil být na stejné úrovni jak on. A dámy a pánové, když už jsme u toho všeckýho, vy tady třeba plácu pátý přes devátý, to už jste si zvykli, ale největší gól pro mě bude, až na streamu se budu čmachtat ve vodě. Tak jak to dělají zahraniční streameři, tak to pak bude na nápis. Ty kopíruješ, ty se opakuješ, jo, jenže takhle to můžete napsat o všech, co jsou na Twitchi, co hrají videohry. Taky to jim můžete napsat, že kopírují, že ten hraje tam tu hru a ty taky hraješ, takže kopíruješ, naháníš views, jo, to mi tam jistě plno lidí bude psát. No, vlastně bude, protože teďka jsem o tom něco řekl, že jo, takže to tam skvělé lidi budou psát, ale to mě vůbec nesere. Prostě si dám vaničku a budu se tam čmachtat s lahváčem pěkně a prostě to bude po česku, neboli po moravsku, jako klobása. Abych tenhle ten díl zhrnul, no, tak mě sere, že se na Twitchi měří dvojím metrem. To jsme si vysvětlili skrét tohoto videa, že jo. Potom taky, že se bude říkat, že kopíruješ a tak dále, protože ty ženský, co to dělají, není nic jednoduššího, než si dát na sebe nějaké plavky, jít k bazénku, jo, číst tam komentáře, to, dámy a pánové, to je content, nemusí nic hrát, nic tam vysvětlovat, nic, absolutně nic, ona tam prakticky nemusí ani mluvit a přijde tam 6000 lidí. A z toho, to je 6000 lidí, jo. Když to takhle vedřám 6500, jo. Takže 6000 je chlapů, kteří se ho chcou vyhonit. Co doma sice mají babu, mají děcka, ale ta baba už je pro ně moc stará a chcou nový maso. Ale nechcou platit alimenty. Takže si ho jdou prostě vyhonit k monitoru, pustí ho z Twitch, tam nějaká baba tam si maluje prsa. Teda si jim si maluje pod prsenku na tělo. Nebo se tam jen tak čvachtá v bazénku a už honí ho. Jo, hotovo 20, také to prostě funguje. A s tím se ho musíme zřejmě smířit, což bude velmi těžké. Jelikož, dámy a pánové, nejsem schopný si koupit paměťovou kartu do telefonu, to je blbý co, tak vám chci říct, že se teďka přikopával, tak zapomněl jsem, co jsem tam říkal, takže... Co bych řekl takhle na úplný závěr skoro, před rozloučením, tak díky mu, že jste se dívali na tohleto video, je plno věcí, co chci říct do videa, ale bohužel to já neřekl, protože to video by bylo na půl hodiny, což já nechci, sedět tam já řeknu vždycky jenom polovinu věcí a proto chci ti z vás, co máte zájem si o tom popovědět víc, tak přijděte klidně na Twitch s nápisem Vlogger Stream. Tam nejenom, že hraju hry, ale i chlastám, pochopitelně. Ti z vás, co tam chodíte častěji, delší dobu, tak víte. A tam to rozebereme do větší hloubky, třeba i na hodinu kecání o tom. Není problém, takže to se fakt do videa normálně nehodí. A tak jak... Plno streamerů, youtuberů, když dají takhle video na kameru, tak je problém, že tam neřeknou úplně všechno to, co by chtěli říct, že po natáčení posetřený řeknou, jo, já se tam těším, tam to říct do prdele, jak to udělám. Takže od toho je právě Twitch, kde se řeknou dodatky, které v tom videu nepadly, ale bože, tyto dodatky neuvidí ti lidi, co zhlédnou toto video, jako, nebo video toho člověka, takže to je taky problém, no. A abych už tady už to také dále neprodlužoval, tak už se radši vrhnu na úplný závěr, nejlepší. Čest. Dámy a pánové, fanoušci, já to také říkám furt do kolečka, takový dámy a pánové fanoušci, já jsem také zvyklý, no. Jsem velice rád, že jste se dokoukali až do této doby. Snad už to teďka dám bez střihu, prostě díky moc za sledování tohoto videa. Omlouvám se, že teďka nejsem až tak aktivní na YouTubeku, protože mě to jakoby po těch x letech mě jakoby přišla chuť něco natáčet, chuť dělat nějaký content, spíš na Twitchi. No, takže opět říkám na Twitchi, z toho důvodu, že na Twitchi streamuju pod ikonou Vlogger Stream, jistě to už znáte,
Když tak vám tam dám odkaz, pokud tam je dám odkaz, tak mě to slušnou formou připomeňte. Jinak, jak jsem říkal, špatné komentáře, hanlivé komentáře, urážlivé komentáře se tam prostě neobjeví. Já za to nemůžu, to je prostě funkce YouTubeka. Její automatická funkce. Takže takhle to je. Nic, dámy a pánové, mějte si krásně, nakupte si alkohol na můj streamy, protože tam bez alkoholu to prostě nedáš. To prostě nejde dát bez alkoholu. Jako děti, jako slivovička, borovička, že humbale. Já tímto zdravím Humbálka 89, Petra Tatarku, sebe, tam toho, jo, prostě všechny, no. Chris, vole. Prostě mějte se krásně a uvidíme se třeba při dalším videu na levném vaření. Alias Chris.